Ty si vemeš co? Vem si lízátko tady. Ne. To je sociální. Hele, ty lízátka spíš ne. Že to chodí. Já musím domů, já musím spát. Čup, kde to vás dnes? Vem si něco taky, kolu. No, vem si pití, no. Jo, vyhodí to. Jedna, každou jednu. Každou jednu. Každou jednu. Každou jednu. Hele, teď ti vyjmu flašky, ty. Každou jednu věc a ty pití, no. Tyjo, to vzal. Ty nebudeš spát, ty fond nebudeš spát, vlastně ty vole, co děláš? Bramurky, no. Jo! Já nebudu mít peníze. No jo. Holky, to je jak na Vánoce, opravdu. Fakt. Ale honem, já tak peněz nemám. Jejda. Podáš mi to, prosím. Dobrý. Jdeme. Tři, dva, jedna. Vez. Ne, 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 ne. Tak. Ne, jenom tři, jenom tři. Jenom tři. Tři holky. Jo, počkej, tři. Ne, počkej.